Kam jel na stromě, bo? Pičo. Drevo kosti, pičo. Drž mu žebřík, bo. Drž mu žebřík, bo. Konec. Končili jsme skácení. Hoši, 14 dní jsme se na to připravovali. A Hoši, nevím, jak vyjel, jedu na rezavku. Jo, mám na výbaž ještě jeden. Co to je rezavka? Do chakačka. Hej, však já jsem z Pocery a byli se sebou po těch děkule. Doho. Hoši, vidím, že... Jeďte, jeďte, Hoši. Ahoj, Hoši. Hoj. Ahoj. Čau.